Pohádka o princi. Bylo nebylo, za 9 horami a 9 řekami se v Českých Budějovicích narodil princ Petr. Jeho rodiče byli hodně bohatí a tak měli radost, že první dítě je zrovna chlapec. Petr rostl jako z vody. Jednou šel do lesa a snědl tam houbu. Nebyla to ale obyčejná houba, byla zakletá. Po pár dnech se u Petra začaly objevovat nadpřirozené schopnosti. První začal zpívat jako Karel Gott. Řekl si, že by se mohl přihlásit do pěvecké soutěže. Moc tam neuspěl, ale toho vůbec neodradilo. Asi o rok později se u něho objevila další nadpřirozená schopnost. Začal přidávat na YouTube videa. Lidi to hodně bavilo a tak začal mít hodně fanoušků a faninek. Jednou se ho Lukáš zeptal, jestli nechce s ním vytvořit kapelu. Petr nadšeně souhlasil. Jejich kapela se jmenovala Slza. Nahráli pár písní a začali být slavní jako Petr na YouTube. Petrův kamarád Pavel mu záviděl a zaklal ho do prasete. Nikdo nevěděl, kde Petr je. Petr byl na statku, který byl kousek u Zlína. Tento statek vlastnil jeden hodný pán, který se o zvířata pěkně staral. Měl dceru, které bylo kolem 24 let a jmenovala se Markétka. Byla faninka Petra. Tatínek se jí jednou zeptal, proč je tak smutná. Markétka odpověděla. Petr zmizel, nikdo o něm nic neví. Tatínek jí řekl, že nemá být smutná, že se určitě najde. Markétka tedy šla zvířátka poklít. Najednou na ní jedno docela malé prasátko promluvilo lidským hlasem. Lekla se a nevěřila svým uším. Prasátko řeklo, jsem Petr Lexa, pomůžeš mi prosím? Markétka mu řekla, že mu nevěří ani slovo a tak prasátko řekla, že jí to dokáže. Začala zpívat píseň, která se jmenuje Katarze. Zvolala, Petře, Petře, jak tě mám zachránit? Na to jí Petr odpověděl, že to dokáže jen opravdová láska. Markétka se zamyslela. Ona Petra opravdu milovala. Zkusila mu dát pusu a stal se zázrak. Z prasátka se proměnil Petr Lexa. Oba byli strašně šťastní, od té doby za ní Petr každý týden jezdil. Jednou, jak za ní přijede, tak se jí zeptá. Vezmeš si mě za ženu, Markétko? Markétka v slzách odpoví, že ano. 2 měsíců byla svatba. Jestli nezemřeli, tak žijí až dodnes v menším bytě v Praze.